Hezké ráno vám přejeme, pokud jste právě teď otevřeli oči, tak vás vítáme u dalšího rozhovoru dnešní snídaně s Novou. Veterinář Zbyněk Lonský je naším dalším hostem. Už jednou jsme si povídali o tom, jak se starat o psí tlapičky a o pejsky celkově v těch arktických mrazech, které jsou venku, a teď si to zopakujeme právě pro vás, co jste neviděli první rozhovor. Hezké ráno. Hezké ráno. Vítejte. Já věřím, že všichni majitelé pejsků neotevřeli oči teď, ale že už dávno vyvenčili. Určitě jste se předtím podívali na teploměr, někde minus 14, někde dokonce minus 18, je to různé. To samozřejmě je velký nápor na naše mazlíčky a na naše miláčky. Takže pojďte nám, pane doktore, říct, jak bychom v takovém počasí měli venčit. Tak pokud budeme mluvit o venčení, tak se bavíme o pejskách, které jsou chovaný v bytě nebo doma. To znamená v teplotě kolem 20 stupňů Celsia. A pokud jsou venku mrazy minus 15, tak to je rozdíl 35 stupňů. To je veliký, úplně šokový rozdíl v teplotě. Takže to venčení by bylo dobré zkrátit na minimum a určitě by bylo dobré pejsky oblékat. Zvlášť krátkosrstá plemena, protože vlastně vemte to, jako kdybyste chodil doma v tričku nebo v nějakém domácím obleku a vyšel byste takhle ven do tohohle mrazu, to je podobný pocit pro toho psa. A představili jsme vůbec kámoše po druhý? Nepředstavili. To se samo nepředstavila, já jsem hrozná, mi to asi neodpustí, to je Sony. Staffordshirský bulteriér, ještě štěňátko, čtyřměsíční. Štěňata jsou na tom hůř než dospělí psi v tomhletom mraze? Dá se říct, že ano, protože i když v těch 4 měsících už by měl mít termoregulaci vyvinutou dobře, ale menší štěňata, já bych si dával pozor i na tyhle ty štěňata do toho půl roku věku, tak určitě jsou choulostivější než dospělí psi. A nevadí to těm psům, když třeba mrzne a my je budeme venčit jenom 5 minut? Není to pro ně málo? Tak 5 minut si myslím, že je krátká doba, tak to proč člověk spíš tak 4 hodiny, nějaký ten obleček. A je důležité, aby se vyvenčili. Důležité, na co jsou ty pejskové zvyklí. Že? Potřebují taky pohyb. Když je takhle nízká teplota, ten pes se pohybuje, má kvalitní výživu, tak to teplo se vytvoří. Nějaký dá se izolovat, říkám, oblečkem. A když je v pohybu, tak to není takový problém. Problém je to, pokud by bylo vlhko ještě k tomu. Předtím, pokud ten pes zvlhne a je velká zima, velký mráz, tak se velice rychle ochlazuje kůže a může dojít k různým druhům onemocnění dýchacího systému, močových cest a podobně. My jsme řešili i ty psí tlapičky, protože v několika městech pejskaři protestovali proti solení chodníků. Jak se tedy starat o psí tlapky a je to solení skutečně takový problém? No tak solení asi ekologický problém, že jo, bych spíš řekl. A jako pokud víme, že žijeme ve městě, kde se tohleto děje, že se tam používá chemické ošetření chodníků, silnic, tak předtím, než jdeme ven, ošetřil bych mezi prstí tlapek mastným krémem. Potom, když se vrátíme, tak bych ty tlapky vomil zase. Existují kromě oblečení i botičky. U oblečení to chápu, i když spousta lidí má předsudky proti oblečení a myslí si, že to je nějaké rozmazlování psů. A skutečně v těchto extrémních teplotách, jak správně říkáte, to má velký význam. Jak se díváte na boty pro psy? Na boty bych se díval spíš jako na ochranou záležitost při některých onemocněních kůže mezi prstí a onemocnění kůže tlapek. Pokud se zdá některým majitelkám, že je velký mráz, nebo se jim namrzají třeba v meziprstí zmrazky mezi chlupy, tak tam se ty botičky dají také použít. Vy teď Sonyho krmíte, tak mě napadá, jak je to s potravou, protože opravdu je velká zima, máme to těm pejskům nějak taky vynahrazovat třeba zvýšenou dávkou potravy? Určitě, pokud se jedná o psy, kteří jsou třeba větší část dne venku, tak tam dochází k tomu, že na tvorbu tělesné teploty potřebují větší množství energie. To znamená, že doporučuji určitě buď zvýšit dávku, anebo krmit více kalorickým krmením. Když mluvíme o těch outdoorových psech, stačí dobře zateplená bouda, nebo v těchto mrazech bychom měli pamatovat i na to brát toho psa třeba dovnitř? Tak dobře zateplená bouda určitě je potřeba. Je potřeba, aby byla taky dobře designovaná na velikost psa, aby nebyla zase moc velká ani malá, aby ten pes ji dokázal zahřát. Ale pokud se týče takhle vysokých mrazů, tak určitě je dobrý mít v té boudě topení. To nemyslím topení, který vytopí boudu na 20 stupňů, ale temperovací zařízení, který dokáže v té boudě vytvořit teplotu třeba okolo 10-15 stupňů. To už je něco jiného než 15 pod nulou. Ještě mě napadá, seděl jste doteď na četu, odpovídal jste našim divákům na dotazy. Padlo tam něco, co jsme ještě nezmínili? Co třeba naše diváky zajímalo? Hodně zajímaly právě otázka pobytu psů, kteří jsou zvyklí doma, nejsou otužilí venku, jak dlouho, jak můžou být venku dlouho, jestli stačí zateplená bouda, přesně tyhle ty dotazy padaly. Máme kočku, jak je to s kočkama? Když třeba ta kočka je zvyklá se vyvenčit, tak bychom neměli asi nějak v tom venčení bránit, ale tak je to tam stejné jako u psa.
No, tak ty teplotní poměry a podchlazení a další věci, to funguje asi u koček podobně jako u psů, ale kočky jsou spíš povahově a psychicky jiný než psy. To znamená, že když to psa budeme víc trochu držet doma, tak ten tak nějak na to trpět nebude, ale kočka, která je zvyklá chodit často ven, tak by se stresovala. A myslím si, že u koček speciálně oni jsou zase chytlí tak, že pokud jsou zvyklí aspoň částečně žít doma nebo v nějakých prostorech, kde je vyšší teplota, tak pokud jsou takovýhle mrazy, tak oni se schovávají, nepůjdou. No. Výborně, a to je poslední informace, kterou stihneme. Veterinář Zbyněk Loňský, pan doktor, byl naším hostem, my vám děkujeme. A někde zase se Sonym na viděnou. Ahoj. Naschledanou. Tak naschledanou, já se teď ještě dívám do scénáře. Tam písnička. Máme 8:45, čeká nás ještě jeden velmi zajímavý rozhovor o odposleších a o tom, jak se jim bránit, ale teď už jsem nalistoval tu písničku, je to Sunrise Avenue, Somebody Help Me. Tak doufejme, že jo. Jdem na ně.